Vědí diváci, na co mají kartičky? Vědí. Vědí diváci, na co mám píšťalky? Nevědí. Hlavní rozhodčí má propisku. To je tým, co je to za tým? To je tým hostů zelených. Jo! Oh! Máte pokřik? Máme! Máme! Můžete si ho dát. Hosté! Úroveň roste! Domácích otisk oranžový. Máte pokřik? Jistě. Tak to taky zkuste. Kolegové, tak úžasný a jedinečný jste ještě neviděli. To ale není stopa jediho, kterého hledáme. Mohl by to být Bigfoot? Bo? Ne, kolegové. To je ten nejdokonalejší otisk neotřelého žertu, jaký jsem v životě viděl. Ano. Skutečně neotřelé, nicméně. Trochu zdlouhavé. Tato píšťalka se jmenuje jak, kolego Anděli? Kazu. A já ji budu ohlašovat fauly. Toto je například váznutí hry. Doufám, že už se to nebude opakovat. Tato píšťalka se jmenuje píšťalka a budu ji ohlašovat začátek a konec každé improvizace. Čas bude měřit pomocný rozhodčí Monika. Ukažte, Moniko, signály, kterými ukážete polovinu času. Udělejte si zde prostor, budete běhat zprava doleva a zleva doprava. 10 vteřin do konce. Ne, tak to není. Tak to je 10 vteřin do konce. 5, 4. 3. Máte 3 vteřiny na to, abyste se to doučila. Témata budeme losovat z košíku, který jste doufám naplněli. Kolego Petře, je to váš jediný úkol, doufám, že se ho zhostíte. Se ctí, já jsem tady, košík je tam, není vám něco divné?